Ahoj, tady je Brandeis, takže Xerotáta, a je tady taky Xerogaviazus, takže Xero. Takže ahoj. A my jsme si pro vás připravili takový zvláštní video, no vlastně ještě nepřipravili, protože ho akorát děláme, nevíme, jak to dopadne, ale s ohledem na to, že diskuzí ohledně matchmakingu a hlavně bot matchmakingu, že bylo poměrně dost, Petr Masaryk na to vydal úžasný video a my bychom se této problematice chtěli ještě trošičku pověnovat. Takže zkuste pochopit toto video jakoby rozšíření toho Petrova videa nebo rozšíření té tematiky, aby jsme si v tom udělali všichni trochu jasněji. A nebude to asi jenom jedno video, bude to více videí. Teďko akorát koukáte na můj nový účet. Já jsem si založil reroll a založil jsem si ho pouze a jenom za jedním jediným účelem projít zkrátka nebo dostat se do pozice hráče, který začíná, který protože je lačný nějaký střelby, tak si koupí prémiák a samozřejmě budu expit. Jára má úplně ten samý účet. S úplně stejnýma tankama, bych rád. S úplně stejnýma tankama. A oba budeme expit pet na desítkovýho. A budeme, přesně tak, a budeme expit na desítkovýho petna a budeme se vám snažit přenést ty zkušenosti, které jako nový hráč, který začal hrát hru Blitzstar od Blitz, které ty zkušenosti budeme mít. A ukážeme si, jestli existují boti nebo neexistují boti a jestli ten matchmaking do 5000 bitev je skutečně jiný nebo není. Tím pádem bychom měli jakoby ukázat, jestli ten hráč, který dneska aktuálně začíná, je v jiné situaci, než jsme bývali my, trošku starší hráči, kteří to třeba hrajeme dva a více let. A jestli potom to probuzení v realitě po 5000 bitvách jakoby není příliš kruté, nebo jestli to má smysl, nemá smysl. Takže tak, Jaro, chceš k tomu něco? Asi můžeš pokračovat dál. Tak nějak si řekl, všechno důležitý si myslím. Jenom bych teda rád podotknul, založili jsme si oba účty, je to náš nick podtržítko reroll. Oba jsme si koupili Black Doga v nabídce, tady tenhle balíček, plus Krupa, což je docela OP 5. A je docela sranda s tím hrát právě proti těm botíkům, protože naše jako dosavadní poznatky jsou, že čím nižší týr, tím větší výskyt botů, anebo špatných hráčů. To si pak ještě odůvodníme, proč to jsou právě třeba špatné hráči nebo boti. Takže jsme si koupili Krupa oba, což je prostě fajn pětka, a koupili jsme si Black Doga, aby jsme měli taky nějaký měřítko k vyššímu týru. Samozřejmě se nám nějak pohodlně expil právě na toho petna. Oba máme stejné tanky, myslím si, že ani jeden z nás nebude dokupovat další, minimálně zatím. A ten účet vlastně zakončíme dosažením 5000 bitev a ještě něco málo přes, aby jsme si potvrdili, že opravdu do 5000 bitev mají hráči zvýhodněný matchmaking a vlastně nic dalšího s těma účtama zatím v plánu není. Takže doufáme, že by to byl, já nevím, jestli říct seriál, ale minimálně dvě videa nebo tři videa to rozhodně budou. To i víc, dneska asi se podělíme o tu první zkušenost na těch nižších týrech a první jakoby zkušenost s bitvama s premiákama. A postupně bychom vás i v těch dalších videích uvidíme, jak to moc to budeme koncentrovat, seznamovali vlastně s těma zkušenostma.
v tom dalším videu bychom se určitě zaměřili přímo na ty hráče, kteří s náma a proti nám hrají, na jejich niky, jak trošku možná i poznat nebo odhadnout, jestli je to bot nebo to není bot. A takže asi tak. Možná bychom si mohli jako ukázku dát moji první bitvu s M3 Stuart na druhým, ne, dáme ten tu přípravu toho začínajícího hráče. Dobře, takže co chceš teda teďka ukázat? Tu bitvu? Jako replay? Jo. Jo. Máš to tady někde, že jo, předpokládám. Ne, ty když jsi mi zakládal tu bitvu. Jasně, jo, určitě. Takže vlastně, když hrajete tutoriál, tak hrajete na tom pískovišti, v té výcvikové bitvě, kde jsou opravdu boti. A jak jsme se tak nějak přesvědčili, tak rozdíl v chování opravdu botů, který jsou v tutoriálu, a v chování některých hráčů, kteří by měli být normálně legit hráči, tak tam ten rozdíl takovej jako není. Takže já tady jenom přepnu scénu. Je to normálně OBSkem natočený kus toho tutoriálu. Víc vám k tomu řekne táta zase. Možná by stálo za to si všimnout i těch niků, jak jsou postaven. Jo, zkrátka, oni je to kombinace různých Lucky Boy 38 Sniper, vždycky jedno slovo, číslo, druhý slovo s potržítkem, Grizzly Boy, jo, a podobně. A většinou to jsou boti. A nebo respektive tady v tutoriálu 100% hrajete proti botům, že jo. Jo, takže stojí za to si toho všímat, že tam proti vám skutečně ty za první boti jsou a nemají úplně ty standardní jména. A ani to nejsou ty playeři. Ty playeři, ku podivu, skutečně jsou skutečný hráči, akorát který si sprznili nebo nebyli schopni dát nějaký rozumný jméno do niku. Takže tam je player a náhodně generované číslo. Jo, všimněte si, že oni nic nedělají, kouká, jezdí rovně, moc nezatáčí, že jo. Jo. Nevím, jestli to má smysl nějak dlouho sledovat, asi taky ne. Jde jenom o to, abyste věděli, jak on se chová. Zkrátka stojí jedno, jestli je k vám zadkem nebo není zadkem. Možná to budou i stokový tanky. Však taky všichni rychle zajdou. Tak. Je to jenom ukázka toho, jak jim se ty boti chovají. Tak, já myslím, že to jako ukázka úplně stačí. A můžeme si dát to první video s M3 Stuartem. Video? No, replay. Replay? Jo. Jenom ukázečku kratinkou. Jo. Chceš to nějak posunout, nebo? Jo, posuň to. Určitě. Ještě asi kousíček. Schválně si zkoušejte všímat, jak moc podobný je chování některých těch nepřátel ve srovnání právě s tím tutoriálem. Jezdí, stojí. Teďko Petr promine, teď to nemyslím ani humorně, ani nechci navazovat, ale zkrátka jezdí, stojí, kouká, občas vystřelí. Jo, nevnímá nebezpečí. Je to jasný, když to jsou nováčci, tak je úplně jasný zkrátka, že to většinou jsou kluci, kteří to neumí. Jo, od toho to je, zkrátka ten první týr, to je úplně v pohodě. Ale tím, jak tady oni jezdí, jo, rovně, šikmo, nezatáčí, jo, to je zkrátka bot, tohleto. A ukážem si potom výsledky, posunu to já ještě kousek. No, třeba sem. Jo, tak ještě kousek asi. T-
Tady jsem ho asi nějak netrefil. Cinknu. Na motor. Cinknu jsem bota, ale ku podivu ty... Tenhle ten vypadal jako jo. Legit hráč. Jo, dobrý. Tak a máme výsledky. A tady to začne být zajímavý. Tady to začne být zajímavý. Teď si všimněte těch jmén. Evolver, na té mý straně. Evolver, Tiny Mouse, Kav, Psychonaut 2015, Butcher. A na 2015. Butcher 2015. A na té druhé straně, jo. Nihilist 2015, to si dobře zapamatujte. Titan 01 Steel, to si taky zapamatujte. Jo, a já rozklikni třeba toho Titána 01 Steel. A teďka mi řekněte, co je špatně. Já rychle vysvětlím, Wargaming má několik druhů účtů. Já jakožto bývalý kontributor, když jsem měl kontributorský účet, když se potkali v bitvě kontributora a přesně takhle si rozklikli jeho účet, měli jste tady vynulovan statistiky. Takže my víme, že Wargaming je schopný nějakým způsobem rozdělit typy účtů na veřejný a soukromý. A je opravdu divný, pochybuju, že tenhle ten hráč bude kontributor, to prostě nebude. Tak jak je možný, že nevidíte jeho statistiky? To je dost zajímavá věc. Zkus to hodit na ten Word. Já nevím, přepnu scénu, my tady máme fakt hodně scén, takže je to takový trošku improvizační, ale tady máte wordácký dokument, který kam si táta naskrýnoval některý zvláštní hráče. Říkej mi, kam to chceš posouvat, když tak. To ještě tak trošku větším, ať je to pořádně vidět. Tak. No to není moc kvalitní teda, jo, protože to je jenom print screen, ale... Můžu? Určitě. Tak a vyjedem si úplně nahoru, protože to by měla být ta první bitva s tím, na tý M3 Stuartovi, jo, a tuhle ten kluk, to byl hráč player, tuhle ten taky. Jo, pane, ony asi tuhle to bude z toho. To je trošku jiná. To je z pevnosti, já se omlouvám, jo. Ale tam to bylo úplně to samý. Když se podíváte, X-Tanker Winner, Spice 27, Trapper 13 Marksman, to je Piranha 17, všichni hráči se v průběhu večera se mnou objevovali stále v těch bitvách, jo, tady na té druhé straně taky. A všichni, podívejte se, 0-0-0. Jo. Nemají žádný bitvy, žádný poškození. Což normální účet normálního hráče tohleto není možný, aby na normálním účtu, jako třeba mým, právě byly takhle skryté statistiky. Někdo by se mohl říct, že to je bug, ano, ale ty nulové staty tam převládají několik dní po té zahrané bitvě, když jsme vám to tady přímo ukázali v tom replay. Tudíž tyhle ty účty jsou nějakým způsobem kompromitovaný s nějakým podivným matchmaking systémem, který nám VGčko jako docela neúspěšně tají. A tady jsou docela pádní náznaky toho, že minimálně na těchto týrech ne všechny účty, spíš menšina účtů, by měli být normální hráči. Není to tak, zkrátka, já v těchto bitvách jsem měl 4 až 5 botů na mý straně a proti mě hrálo taky 4 až 5 botů. Jo, Murza 25 se mnou potkával a pokaždý tam měl nuly potom. Ten na komand taky, myslím. Invader taky. Jo, když tady pojedu, X-Tanker Winner, toho jsem potkával. A všimněte si, kolik těch niků má za tím random slovíčkem potržítko 2015. 2015. V té bitvě to jsou 4 účty. V té bitvě, co jsme vám ukázali před pár minutama s tím Stuartem, tam byly taky 4 nebo 5 lidí, co měli za nikem 2015. Tuhle ty všichni mají samý nuly. Opakovaně i v těch bitvách, kde jsme se potkali znova. A pro upřesnění, tohle to není tutoriál, tohle to už byly normální bitvy. To už jsou normální bitvy. Jo? Zase Nihilist. To jsme potkali už. To už jsme potkali, myslím. Boomer Fighter. A snažil jsem se i některé z nich oslovit v bitvě. Nebo v chatu. On mi nikdo neodpovídal.
protože programek samozřejmě není zas tak propracovaný, aby vám odpověděl na zprávu. Hater Bo, ten jel potom v další bitvě na Matildě, myslím. To jsou pěkný killy docela, mimochodem. Ale to se to bojuje, jako, no, jo, když tam máš... Jo, ukážeme vám pak nějakou moji bitvu, kde bylo jasně vidět, že jsem prostě sfarmil nebohý programky anebo extrémně špatné hráče. Vlastně tímhletím projektem není... Tady mám Haterbo. Jo. Jo, vidíš znova. A zase tam měl nuly. Tímhletím... Jo, Murza 25, nebo co to je, nebo 20, jo. Ten taky znova už tam byl, nebo tam byl možná 22 Murza, nebo něco, jo. Takže skutečně ty jejich statistiky i po několika bitvách zkrátka vypadají takhle. A jenom pro upřesnění ještě, tenhle ten projekt Bot Matchmaking samozřejmě slouží k tomu, aby jsme nějakým způsobem dokázali nebo si ověřili výskyt botů, ale rovněž taky slouží k tomu, aby jsme dokázali celkově, že je ten matchmaking zvýhodněný pro nový hráče. To, jestli nový hráč hraje proti botu nebo extrémně špatným hráčům, je ve finále v podstatě jedno. Sice to je smutný, že Wargaming si do vlastní hry musí nasazovat jako člověkem vytvořen programky, který klikají bitvu za bitvou a to se nasazuje proti reálným hráčům, ale hlavní kámen úrazu podle mě je, že tady nemá vůbec být zvýhodněný matchmaking do určitého počtu bitev. A když jsme tady koukali na tyhle ty účty, které mají prostě samý nuly, případně potom, co vám ukážu v replayích, že opravdu to, co jsem tam pozabíjel a sfarmil, nebyl prostě nějak mozkem uvažující hráč, ale opravdu záměrně to nějakým způsobem losuje hráče, kteří jsou extrémně špatný, anebo právě dokonce i boti, tak to je právě špatně. Zatím snažíme se, aby jsme měli trochu, já nechci říct úplně tvrdý data, protože ono se to těžko jakoby dokazuje. Tvrdý data, ty jejich statistiky jsou podle mě úplně jasné. Jo, já myslím si, že do třetího týru já mám ověřeno, že toto jsou boti. Toto jsou zkrátka boti. Jo, a mám je zatím na třetím týru. Mám M7 na čtvrtém, ještě jsem s ním nehrál. Jára, jo, ukážem si něco málo z jeho bitvy. A tam je otázka, jestli tam boti byli nebo ne. Můžeme si ukázat jako některé jejich statistiky, jak to vypadá. A není to taky, je to taky trochu podezřelý. Ale teoreticky zatím je možný, že na těch hodně nízkých týrech jsou boti a čím jdete vejš, tak tím jakoby budou přidávaní více hráči, ale třeba špatní. Já jsem hrál na Krupovi a měl jsem tam samý hráče, který měli okolo 100 bitev, 200 bitev, 300 bitev a VR-ko okolo 40. Jo? Takže Je to pro mě jakoby velmi jednoduchý. Na Black Dogovi samozřejmě to bylo taky jednodušší, ale už jsem tam měl hráče, který ale měli všichni do 5000 bitev. Jiná situace byla, když jsme hráli... Do 2000, že jo? Jo, okolo 3000. Jo, a když jsme hráli s Jarou v četě, tam už to bylo jiný, ale to je otázka té budoucnosti, proto budeme chtít dělat více videí, seriál, aby jsme přinesli trošku ucelenější jakoby náhled na ten matchmaking, jak se to chová. Jo. Inspirovalo nás k tomu skutečně to Petrovo video, protože Petr jakoby dokázal a podle mě i statisticky v dostatečné míře jakoby zdokumentoval, že ten matchmaking je rozhodně ovlivněný. Jo? A byla otázka, jestli tam jsou boti, anebo tam nejsou boti, protože on hrál přeci jenom trošku vyšší týry a už těch her na tom účtu taky jich tam přeci jenom pár jakoby má, ale dal si strašnou práci s těma tabulkama, s těma statama, jako klobouk dolů. Petr, velký dík, pro nás to bylo inspirací, aby jsme tě v tom nenechali úplně samotného.
a snažíme se, to, co on říkal, že ten matchmaking je zkrátka ovlivněný, tak za prvý to obhájit a za druhý doplnit tím, že ukážeme, že ty boti tady jsou, to si myslím, že je tímto potvrzen, že na prvním, druhým, třetím týru jsou rozhodně boti, jak u vás v týmu, tak proti vám. A uvidíme, jak budou v těch dalších vyšších týrech. Takže možná si dáme tu tvoji M7. M7, jo, teda. Dobře. Takže já mám, dneska jsem expil něco málo, chci právě trošku postoupit v tom grindu na toho Petna, tak jsem hrál M7, tenhle ten tank, hrál jsem to v konfiguraci, že jsem měl topovou věž, topový dělo, ale stokový motor a pásy. Tudíž ten tank byl fakt hodně pomalej, ale měl jsem topový dělo a podařilo se mi zahrát takovouhle bitvu. Což si myslím, že kdybych já na svém účtu, kde mám 55 000 bitev, vytáhl M7, tak můžu ten tank klidně ostovkovat, ale takovouhle bitvu prostě nezahraju. Je to teda na mapě Doly, já to trochu přeskáču, ta bitva byla docela dlouhá, protože prostě sfarmit celý nepřátelský tým s reloadem 10 vteřin trošku trvá. Prostě jsem tady operoval nejdřív na midu. Tadleta M8, to byl hráč, tam je, ono je poznat, když ten člověk opravdu si zajíždí po ráně, prostě vyjede, dá ránu, zajede si, dokáže, nebo i já mám v té hře už takové zkušenosti, že opravdu poznám movement těch hráčů, už jenom třeba podle právě pohybu a podle takovýchhle těch základních věcí si dokážu říct na mém účtu, jestli je ten hráč dobrý nebo špatný. A tady podle mě platí přesně pravidlo, že dokážu aspoň přibližně rozpoznat buď člověka, který to ovládá podle mě jako nohama, anebo prostě programek. Tady ta M8 se nehejbala, protože ten cruiser ji tam blokoval, to bylo vidět. Tady to trochu posunul, protože tady jsem nedělal nic zajímavého, prostě jsem tady jenom farmil nebožáky, použil Hčka do cruiseru a takovýhle věci. Spíš tam bude opět zajímavý ten konec. Ano, tadyhle. Tadyhle to nechám, protože tady je ta B1. Ta B1, to byl fakt exemplář. Klučina se tady zastavil. A mě má relativně plný hápka, dostal ráno za nějakých 42 hápek. Dobrý. Ale on tam bude stát. Já do něj budu střílet, spojenec do něj bude střílet. A on tam bude stát. Já myslím si, že když jsem tuhle tu hru začínal, tak mě aspoň napadaly takovýhle jednoduchý pragmatický nápady, že když do mě je stříleno, takže si zajedu, nebo se budu aspoň hýbat. Ta B1 teda sice teďka zabila to sůčko, ale protože to sůčko si najel přímo před něj a programek bota je schopný střílet, dokonce jako si myslím schopný i střílet na weak spoty, což je zajímavý, ale podle mě je to tak, ale všimněte si, že teďka teda tý V1 nevěnuju moc pozornost, ale všimněte si, že on pořád v podstatě stojí na místě. Teď než umřel. Koukli na něj tři nepřátelé, vlastně já a další dva spojenci. On furt stál. Tady trošku to tvrzení, že to byl bot, možná schazuje tím, že to byl ten player. A boti mají většinou takový ten divný název, třeba Sniper 2015. Tohle byl... Je možný, že to byl prostě fakt špatný hráč. Ale za chvilinku tady bude zajímavý právě vidět toho Stewarta, který jel nejdřív rovně, pak se zastavil, odcouval to a teďka kouká na mě. Kouká na mě a všimněte si, že když píknu, tak prostě střílí mimo. Nebo potom to bude ještě dobře vidět, já to pak zkusím pauznout, že ten tank prostě na mě nekouká. Se tady připravím pauzičku, ať to když tak nepromeškám. Vidíte, že ten tank prostě kouká jinam. Kdyby koukal na mě, tak to dělo je to prostě poznat, že kouká na mě, ale on kouká někam do kamene a i když jsem vyjel a relativně jako rychle ho zabil, tak tam nebyl ani náznak toho, že by si ten tank, nebudu říkat hráč, protože mám pocit, že to nebyl hráč, že by si nějak přemířil. Takže tady nějak pokračovala anihilace toho nepřátelského týmu, kdy jsem tady nějakým způsobem zabil pancera po tom, co mi zkoušel dávat hečko.
Což do M7, která má docela na 4 slušný pancíř, není úplně dobrý nápad. No a tady vlastně už jenom byl finish té M8. To není už nic zajímavého, zabil jsem si ho. A tady budou výsledky. Na 4 prostě jako pěkná bitva. Mám, že jo, je to pětinásobek toho, co měl ten klučina pode mnou, což je zajímavý. A tady, že jo, si chtěl už analyzovat ty hráče nějakým způsobem. Takže teďka si asi můžeme postupně rozebrat některý hráče. Jukni na Blitzstar, tam ho máme nastavený. Tam ho máme nastavený, jo, přímo. Takže já si teďka přepnu jenom do Blitzstars. Jinak ještě připomínka, ty hráče s tím, ještě připomínka, ty hráče s nulovejma statistikama, s těma nulama, nenajdete na Blitzstaru. Jo, nejsou tam. Což je docela jako důležitý, že vy nejste schopni vlastně najít účet podle statistik ze serveru na oficiální vlastně statistický stránce, nebo neoficiální, ale normálně ta stránka funguje přes Wargaming server. Já vám teda tak přepnu Blitzstar, zatím uvidíte. A myslím si, že ten Lady DJ byl i v této bitvě. Jo, je to ten Stuart, je animácky přesně uprostřed. Když si ho ještě rozklikneme tady rychle, tak byl to takovýhle hráč, jo. Zkuste si nějak zapamatovat ty staty, prostě tragédie. A když se tady podívám právě na tohohle hráče na Blitzstarech, tak si všimněte, co je zajímavý. Teďka si můžeš říct něco o těch 30denních statistikách, protože tady... No, že on je nemá, jo, přestože by je měl mít, jo, tak on je zkrátka nemá. Já fakt nevím, čím to je, pokud existuje pro to reálný důvod, tak budíš, ale on jakoby historicky hrál. Jo, není to tak, že by měl, že by, jo, on hrál i dřív, hrál i v roce 18, kdy vznikal bot matchmaking a zkrátka on nemá statistiky za 30, 60, 90 dnů. Což je fakt zajímavý, jo. Protože tam bylo vidět, že on hrál ještě s tankama, který byly před remakem Tech 3. Což je už dobře půl přesně roku. Tak, a to on samý... nemá, a on nemá ani 30denní statistiky. Což to samý u Toxicmana, taky Jára proti němu hrál. Zase asi v trošičku v jiné bitvě, myslím. To byla jiná bitva. Jo, a, myslím si, že jo. A zkrátka, on tady má 26. května takovýhle počet bitev dneska, jako zkrátka se nějak jakoby rozjel. Výsledky pražádn, ale nemá tu statistiky, zkrátka ty statistiky jeho tady chybí, jo, nemá žádný vývoj, jo. Což je zajímavý, což je zajímavý. Když scrolneš dolů, tak tam má některý tanky hraný i 2.17, myslím. Jo, má tam tanky hraný i 2.17, což je dobrý rok a půl zpátky. A i hráčský mrtvoly, který zkrátka už rok, dva nehrajou, tak si je furt najdete a furt tam je někde, jo, já když si dal teďko pauzu, 4 měsíce, tak mezi tím tam odehrál jednu bitvu na Dragonovi a ta se mu tam zkrátka objevila. Takže jsem měl, jo, tady v těch 30denních statech slovy jednu bitvu, ale tenhle ten nemá, on má ten účet, byl tam vidět, že hrál tanky 2.17 a nemá tam 30, 60 ani 90 denní statistiky. Což si myslím, že je zase nějaký způsob účtu, kde VGčku nějakým způsobem kompromituje statistiky, aby to nějak mátlo, nebo nebylo tak průhledný, nevím. A nemá premiáky, jo? Jsou to všechno vývojový tanky, nebo bývalý vývojový tanky. Tak. Jo? Má, jo, máš pravdu. Jo, takže i to je divný a je otázka, jestli takovýto hráč, zkrátka, ještě s takovýmhle podezřelým jménem Toxicman 1, takže on bude někde Toxicman 2, nebo 3, nebo 4, nebo 22. Jo? A jestli je to bot, nebo není. Protože některé tyhle ty divné účty, třeba jak to bylo Deadmonkey 22, tak táta měl v bitvě Deadmonkey 23 a Deadmonkey 19. Takže prostě ty niky jsou náhodně generovaný. Můžeme si zkusit najít, jestli asi bude zrovna způsob, nebo druh účtu, kde nebude duplicitní ten nick, ale jsou tu i takový případy právě
duplicitních niků, kdy opravdu ten hráč se jmenuje stejně a jenom se mění čističko za potržítkem. Což je věru zvláštní. Tak. Jo, takže samozřejmě potom se to jakoby hraje, že jo, když jste nový hráč a hrajete proti botům. Co po to je ještě docela dobrý, ale když si udělám reroll a začnu hrát proti botům, jo, tak je jasný, že dokonce i takový dřevák jako já, tak mám zkrátka teď okolo 80% win rate. A 4500 VN8. Jo, a přes 4000 VN8 a to ještě většinu těch her jsem odehrál na Black Dogovi s Jarou v četě, jo, a zkrátka tam proti nám hráli skuteční hráči, jo, i když byli horší, ale dal jsem si krupa, jak říkám, jo, nikdo neměl víc jak 500 her. Jo. Možná toho tvýho Black Doga bychom si mohli ukázat a tím bychom to dnešní video zakončili. Já jsem si koupil Black Doga na účet, v oba státu jsme to tak udělali. A já tady jenom se opět přepnu do hry a předtím, než se přepnu přímo do hry, tak vám jenom ukážu tu bitvu. Vlastně snažím se to tady někde najít. Myslím si, že... Dobře, staty přímo nemám tady screenshot, ale to je můj účet. Jenom všimněte si, myslím si, že kdyby hrál u sebe ten tank, toho krupa, tak nebudu mít prostě při 11 bitvách 1800 s pětkou. První bitvu s Black Dogem jsem dal Mko 4068 damage a v této bitvě troufnu si říct, že jsem nehrál přímo proti botům, ale bylo tam vidět, jak ty hráči jsou extrémně, ale extrémně špatný. A to si budem demonstrovat právě na té bitvě, kterou vám teďka pustím. Opět říkám, že naším cílem je za A tak nějak trošku potvrdit boty, ale o tom si může udělat obrázek každý sám, prostě divný neky, nemožnost si načíst jejich staty, nesrovnalosti v session statech, který každý ostatní nebo každý normální účet má, ale hlavní důvod je ukázat, že opravdu do 5000 bitev mají hráči zvýhodněný matchmaking. A do těch 5000 bitev se opravdu VGčku hejbe s matchmakingem tak, aby tam byly buď prostě naprogramovaný tančíky, anebo extrémně špatný hráči, jako bude v této bitvě. Já se touhletou bitvou nechci nějak chvástat, prostě jsem sfarmil kluky, který mám pocit, že hráli první bitvu v životě, ale jenom chci ukázat některý nějaký movement nějakých tanků, který mi přišel prostě jako podezřelej. Tadyhle jsem píkl prostě před King Tigra a normální hráč by se na mě hned předměřil, případně zkusil snapshotnout, on furt koukal do země. Pochybuju, že by měl někdo takhle pomalý reflexy. Můžu to asi trochu posnout, tady jsem jenom flákl jednu KV trojce. Ale jo, tady teďka nalítl nepřátelský Black Dog, který já vlastně celou dobu tady nevidíte bitvu, to je trošku failík, to nevadí, tak až teď. Tak vidíte bitvu až teďka, to nevadí. Každopádně, tím pádem můžete zapomenout, co jsem říkal. Teďka tady se nějak budu snažit zabít toho Black Doga, což se mi povedlo, naboural do kamene prostě, jo. Může se to stát, ale taky nemusí. Teďka se tady nějak nic zajímavého neděje, tady... Nejvíc OP 7 TDčko začalo úřadovat, tenhle tank si musím někdy na mainu zkusit ostovkat, protože potom co byl přebuffovaný, tak je OP jak svině. Asi to můžu trochu posunout, tady teďka není nic nějak zajímavého, ale tady teďka ten King Tiger. Ten King Tiger už takhle nějakou dobu stojí a kouká. Takhle už nějakou dobu prostě je. Jedu dál, no místo toho, aby se na mě začal točit, protože jakože se už asi začíná točit, ale jenom věží. Člověk, který má 8. týr, to znamená, že už má pár set bitev věžděných, tak logicky třeba, když vás obtáčí tank, tak se točíte i pod voskem a nejenom věží. A právě tady se to dá dobře srovnat s tím tutoriálem, kde jsou prostě boti v té výukové bitvě, že přesně takhle ti boti jednají, že prostě oni stojí a točí věžičkou a střílí, sem tam popojedou dopředu. A přesně tohle to se dělo tady. Ten King Tiger se na mě prostě snažil nějak otáčet. Já jsem mu dal ránu, on se tady zastaví, bude se na mě
Ne, tak ne. Tady teďka se na mě bude koukat. Jakoby na mě mohl, jakoby na mě ten program prostě... Tady mám pocit, že ten program na mě prostě normálně mířil, akorát ten program není tak vyvinutý na to, aby si spočítal, že prostě na mě neměl depresi. Tady mě docela zmlátilo to ATčko. On tady bude... Jo, všimněte si, by the way, že ten King Tiger na mě furt kouká. Ačkoliv na mě furt nemůže a mohl by dělat cokoliv jinýho, tak on furt kouká na mě, když na mě nemůže, když teďka by asi mohl. Ale to je jedno, on mi stejně nic neudělá. Teďka tady na mě jolnulo to VZ-to a opět hráč, který má aspoň trošku nějaký mozkový kapacity, tak ano, on je pomalá hevina v bažině a já s lightem mám velkou výhodu. Ale aby se takhle normální legit hráč nechal sfarmit, to je prostě, tomu nevěřím moc. Tadyhle, hlavně si myslím, že jako normální hráč, prostě když vidí, že tady je kopec a já nevyjedu a nemám kam jet, tak by mě prostě zabil. A on místo toho, aby mě zabil, tak teďka z ničeho nic začal koukat na jiný tank. A pochybuju, že by si normální hráč nechal ujít kill a damage do papírového tanku, kterýho by prostě zabil. Tak tady už jenom byla dočišťovací práce v podobě toho ATčka a toho King Tigra, nic extra. Vlastně vy jste na začátku té bity o nic nepřišli, já jsem tam jenom popisoval jako lenochodí reflexy hráče anebo programku, který seděl za tím King Tigrem. Byla to první bitva M-ko, válečník High Caliber, Ridleyovka za 5 kill, fakt nic extra. Když se podíváme na toho King Tigra, tak má 2000 bitev, naprosto otřesné statistiky. A další poznatek, který jsem si všiml, a nemám to ničím podložen, ale myslím si to, protože přece jen jsem se o bot matchmaking, vlastně to téma, zabývám od té doby, co se to tak nějak potvrdilo z toho ruského Discordu, kde se prokec normálně zaměstnanec VGčka, že něco takového existuje. A takhle se na to vlastně přišlo. Potom, co teda začali mít jako relativně průměrní hráči nejlepší statistiky na serveru, na tancích, tak... Bot je naprogramovaný tak, že má prostě naprogramovaných třeba několik líní a ty jezdí a bitvu za bitvou a strašně moc těch podezřelých účtů má prostě až jako nějak divně rozjetou jednu lineu. Tady je vidět, že prostě on hrál 130 bitev na VKčku, pak na Tigra, pak na King Tigra. Rovněž tady nějaký ty metka, má tady nějaký i ty nižší týry, ale můžete si všimnout, že má na všech těch tancích jako hrozně podobně bitev. To znamená, že dal bych možná i svýho dragona do vohně za to, že tohle to byl prostě bot, že to je program a prostě ten program dává násobky. Protože mít takhle jako od sebe málo bitev, hlavně tady v těch tancích, si myslím, že není obvyklé a to jeho chování taky. A vemte si, že tohle to byla bitva na 8. týru, kdy prostě se ta hra začíná opravdu nějak formulovat a ta meta se začíná hodně měnit. A i takovýhle hráče, troufám si říct, že boty jsem potkal na 8. týru. Samozřejmě, že jak už říkal táta, když jsem hrál s tátou, potkali jsme prostě chaty, který měli 25 000. A to pak taková strana samozřejmě není. A můžeme se ještě podívat na to VZ-to, který taky naprosto tragický statistiky. Ten má teda premiáky, takže pochybuju, že by jako si VGčko na svý bot programky kupovalo tanky, že tohle to byl třeba jenom špatný hráč. Ale opět, já pochybuju, že bych takovýhleho hráče, nebo nepochybuju, takřka není možný, že bych na svém hlavním účtu, kde mám 50 000 bitev, potkal takhle špatného hráče s takhle malým počtem bitev. Takže tady je opět důkaz, že malý účty s málo bitvama. Já mám teďka 50 tady tohle to byla moje 13. bitva na tomhle účtu. Že nový účty potkávají tyhle ty extrémně špatný a uvidíte sami v našich dalších videích nebo dalších dílech tohle seriálu. Uvidíte, že čím výš se budeme zvedat na týru a na počtu bitvách, tak i číslo bitev nepřátel půjde nahoru. A jakmile překonáme hranici 5000, tak třeba nebudeme potkávat někoho, kdo má pod 5000 a naopak tam budou už ty, co mají řády 10 000. Takže tohle byla velmi podivná bitva s Black Dogem. Nenazval bych to dobrá, protože prostě jsem sfarmil
bota a člověka, který hraje jako asi svojí pravou půlkou a levým malíčkem střílí, nebo nevím. A ta je teda další jako takový poznatek zajímavý, který jsme vám chtěli vlastně v tomhle videu ukázat. No, já myslím, že pro dnešek už toho bylo fakt víc než dost. To video bude odporně dlouhý, kdo to vydrží sledovat až do konce je hrdina. A je otázkou, jo, i si potom nějak jakoby říct, nejenom ten vývoj, ale jestli to má vůbec smysl. Jo? Rozumím tomu z toho obchodního hlediska, ale jestli ty hráči nakonec třeba nejsou potom tak otráven, že je to přestane bavit. Jo? Jestli by nebyly i lepší cesty, jak naučit hráče, jestli by ty tutoriály jakoby nemělo dělat VGčko jinak a lépe. Jo, a musím ale říct na druhou stranu, že když vím, že proti mě hraje 5 botů, jo, tak nevím, jestli mě to tak úplně baví. Jo, to je otázka. Pokud vy soledně nejste typ, co hraje jako vyloženě na statistiky. No, ty statistiky prdím, protože jo, fakt i hráč jako já, tak tam mám 80%, nebo já nevím, jako jo. Jo, a je to 83%, no, tak to je úplně šílený na mě, že jo. Jo. A zkrátka, no, není to úplně správně, že jo, no. Jo, možná jo, možná ne. Nicméně, závěrem, určitě udělám ještě další video, pokud se vám toto video bude líbit a budete mít zájem. Ještě nás zmínil, čeho se bude týkat to další video, trošku navnadíme. Tam jsme chtěli... Za prvý postup v těch dalších týrech, progres, a za druhý bychom se možná i věnovali těm nikům. Důkladněji. Naskrýnovat jo, si to. Něco si naskrýnujeme, nějaký statistiky, jak jsou ty niky jakoby dělaný, jo, a jak často jsou v těch bitvách a tak, no. Jo, takže jestli se vám to dnešní video líbilo a přežili jste tu jeho délku, 42 tak, minut. 42 minut, to je peklo. Tak dejte like, dejte nám vědět, jestli máte zájem o pokračování, a asi lze jakoby to dnešní video uzavřít tím, že minimálně na prvním až třetím týru ty boti rozhodně existují. Na základě už těch nulových statistik a ty hráče nikde nenajdete v Blitzstaru. Nelze je vygooglit. To si ukážeme, jo? Třeba v tom dalším videu. To si ukážeme v tom dalším. Takže za mě, ať to střílí, ahoj. Takže rozhodně, když pod tímhle videem rozvedete nějakou diskuzi, debatu v nějakých rozumných lidských mezích, tak třeba tátu konečně donutím si udělat vlastní YouTube účet, ať furt nemusí odpovídat přes ten můj. A rozhodně se tam můžeme nějak normálně pobavit. Tu diskuzi, kterou vlastně vedli lidi pod tím Peterovým videem, tak něco takového bych rád uvítal i pod tímhletím. Tudíž napsat klidně svůj názor, klidně se rozepsat, a já si určitě někdy v týdnu udělám jeden den a hoďku a budu vám odpovídat na komentáře. Myslím si, že nebo na to se dnem s tátou, takže určitě váš názor na celou tuhle problematiku a na tohleto video, když tak můžete dávat nějaký další nápady, co byste třeba chtěli vidět, anebo co byste po nás chtěli, ať vám zjistíme. Protože tohleto je opravdu dlouhodobý průzkum na XPit 10 na úplně novém účtě, za mě free to play. Já jsem do toho účtu dal prostě několik, teďka pár set korun za toho Black Doga, a nemám v plánu tenhle ten účet dotovat dál, takže vlastně free to play se vězdí 10 bude na dlouho, a přece jen s tím, jak teďka já málo hraju, 5000 bitev bude taky trvat, takže určitě tenhle ten projekt si myslím, že zakončíme klidně třeba až za rok, uvidíme, jak frekventovaně budeme ty videa vypouštět ven, takže rozhodně nám můžete, takže budeme mít hodně času například vyzkoumat některé vaše nápady, které po nás můžete chtít, co bychom třeba vám zjistili. Protože na všechno je dost času a určitě nějaký dobrý náměty na to, co třeba ještě prověřit právě v této problematiky, tak nám můžete právě dávat do těch komentářů. Tak jo, nepřekročíme těch 45 minut, oba vám s tátou děkujeme za sledování předem, a mějte se pěkně, a za mě se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se moc pěkně a ahoj.